tomhle videu nebo vysílání v tuhle chvíli budu odpovídat na otázku, která nepochybně bude rezonovat s mnohými z vás, kdo tento čas uzavření doma trávíte se svými partnery a se svými dětmi. Obzvlášť pokud ty děti jsou ještě takové menší. A usmívám se tady v duchu, protože si i třeba představuju, až si tohle video někdo opustí na mém YouTube, tak za rok a bude si říkat, ty, o čem je to řeč. Takže je řeč o době, kdy jsme všichni po dobu několika týdnů minimálně museli být doma a moc nevycházet, ani nechodit do práce, většina z nás pracovat z domova, pokud to jde, a děti nechodili do školy. No tak z této doby je otázka, která mi přišla od Taťány. Potřebovala bych teď poradit, jak při nahánění dětí do učení a chození venku na sluníčko a vaření a uklízení, všichni jsme doma, jak se máme dostat k tříhodinovému vědomému milování. Máme paradox, že sice se teď vidíme víc hodin denně, ale nejsme tak napojeni jeden na druhého jako předtím. Ráno jde manžel hned na počítač, protože se trápí, že má uživit 500 lidí, které musel poslat domů na těch 60% příspěvku od státu. A večer, když se k sobě přitiskneme, tak já jsem příliš unavená a někdy jsme tak v noci, když se někdo z nás budí, jsme se přitulili, někdy z toho něco bylo, ale potom jsem to zase musela dospávat přes den a nestihla jsem jiné věci. A ještě bych byla ráda, kdyby to manžel celé řídil on a zorganizoval. Tak když to shrnu, je to zkrátka určité uvědomění, že přestože spolu jako manželé trávíme víc času doma, tak nejsme jeden s druhým tolik, jako jsme byli v době, kdy jsme chodili do práce a děti do školy. A jak to udělat, abychom opět byli naladění jeden na druhého? Je tam i zmínka o tříhodinovém vědomém milování, což je koncept, který předáváme na kurzech pro páry. A je to doporučení, pokud někdo má ty podmínky, aby se miloval a spojoval i na takovou delší dobu. A já bych to volně přeložila, že nebo tam vnesla takovéto uvědomění, že možná to tříhodinové milování není to, o co jde, ale to, o co jde, je to větší napojení, to hlubší souznění jeden s druhým. A vědomé milování vede k tomu, že jeden s druhým jsme na jedné vlně, kdy se naše těla spojí, kdy jsme v takovém hlubším, intenzivnějším kontaktu a propojení. Takže za mě volně přeloženo je to právě ta touha po tom hlubším spojení, hlubším propojení, hlubší lásce a jakým způsobem to vytvořit v těch daných podmínkách, kdy sice spolu trávíme čas, ale nejsme spolu. A já vím, že pokud jste single, a nebo prostě nejste single, ale máte partnera někde úplně jinde a trávíte tenhle čas v izolaci doma, tak si říkáte, jo, takový problémy, to bych chtěla mít. A samozřejmě to jsou úplně jiné typy výzev. Každopádně, pokud máte podobnou situaci, kdy trávíte čas s partnerem a se svými dětmi, tak víte, kolik času vám to zabere a pravděpodobně žijete v takovém režimu, kdy kromě toho, že se snažíte dělat svoji práci třeba na dálku, tak se máte učit s dětmi. A pokud máte děti menší, tak nepochybně trávíte spoustu času i tím, že uklízíte po těch dětech, co ty děti udělali. V našem případě to tak často je, že naši dva kluci, 3 až 6 let, tak oni dokáží tu domácnost jako dát do takového tvaru, že já to po nich nestíhám uklízet. Zkrátka rychlejším způsobem vždycky někde něco udělají, než já to stíhám uvést zpátky do toho původního stavu. Takže je to boj s těmi, já nevím, jak se tomu říká, no prostě s těmi větrnými mlýny. Tak. A je to nesmírně časově náročné a do toho, pokud máte tu ambici, že děti budete učit, že jim budete něco předávat, to od vás vyžaduje zase několik hodin denně. Do toho máte nepochybně
aspoň někteří z vás svoje vlastní pracovní povinnosti, kterým se snažíte dostat. A do toho ještě máte ten nárok, že byste nějakým způsobem měli udržovat partnerský a intimní život, tak to pochopitelně může být úplně přehlušující. Takže moje doporučení číslo jedna je slevit z nároku. Nebo slevit z té představy toho, jak by se to mohlo dít. A co mě tady přichází na mysl jako první věc, položit si tu otázku trošku jinak a položit si ji tak, že se zeptám, co ode mě teď partner potřebuje a co ode mě teď děti potřebují. Pravděpodobně tady na prvním místě bude, co ode mě partner potřebuje. Protože pokud jste slyšeli tu otázku, kterou jsem četla, tak je tam jeho starost o velkou firmu, kde je 500 lidí a kde pravděpodobně hodně lidí žije v podobné situaci, kdy se strachuje o tu formu práce, kterou měli, anebo jako řídící osoby, nebo jako podnikatele. Je tam navíc velká zodpovědnost za stovky a u někoho možná jako tisíce dalších životů a domácností. A každý z nás, pokud jste v podobné situaci, tak potřebujete určitý čas, abyste tuhle novou realitu nějakým způsobem strávili. Takže já bych vzdala koncept tříhodinového vědomého milování pro tuhle chvíli. A určitě bych se spokojila s mnohem kratšími časovými úseky té pospolitosti, toho bytí jeden s druhým. A může to vypadat opravdu tak, že si na každodenní bázi kladu tu otázku, co ode mě teď potřebuje můj partner, co ode mě potřebují moje děti, co ode mě potřebuje moje rodina. A z těch otázek začnou přicházet odpovědi. Pokud jste poslouchali moje předchozí video, tak jste tam mohli zachytit informaci, že když myslíme sami na sebe, tak jsme dříve nebo později v pasti. A když myslíme na druhé a na to, co můžeme dát, tak se napojujeme na takový proud hojnosti a energie, která je v podstatě nevyčerpatelná. Pokud to neděláte s nějakým sebezapřením nebo sebeobětováním, ale s takovým čistým záměrem, že cítíte, že máte tu kapacitu být tam pro druhé a chcete to udělat. A to znamená otevřít se těm impulzům, které mohou přicházet spolu s tím, jak položím tu otázku. A v daném kontextu to může znamenat obdarovat toho partnera něčím, na co mám kapacitu, ať už je to úsměv, pohlazení, obejmutí. A ono to začne otevírat nové brány. Určitě, jak už jsem říkala, slevit z těch nároků nebo z té představy toho, jak by to mělo vypadat. A já tady chci zvědomit, že pravděpodobně k čemu dochází ten koncept, chceme se 3 hodiny milovat, je tam proto, že to vědomé milování je vnímáno jako určitý most k té blízkosti, k té pospolitosti, k tomu většímu souznění. A tady by mohlo být na místě i v určité chvíli sdílet s partnerem tuhle potřebu, i si o tom promluvit a mluvit o tom, jak se cítím, mluvit o tom, co bych si přála. A co bych si přála ne v té formě, přeju si 3 hodiny denně se milovat a přitom na to nemáme čas a nevím, jak to máme udělat, ale mluvit o tom výsledku, o tom výstupu. Přála bych si, abychom opět byli víc propojení, abychom byli jeden víc s druhým. A tak i to pojmenovat v tom vztahu, pojmenovat to v tom partnerství, vyslovit tu potřebu, která tam je. A současně velmi často, když toužíme po něčem, co můžeme dostat od druhého, propojení, lásku, pozornost, velmi často je to pro nás takové zrcadlo, že to je to, co potřebujeme dát sami sobě. Takže pozornost, lásku, dát sami sobě. A možná to někomu bude znít jako paradox, že se soustředíme na to, co můžeme dát, ale současně potřebujeme pozornost pro sebe. Ale není to paradox, protože my
díky tomu, že jsme vnímaví vůči tomu, co prožíváme, a jsme vnímaví vůči našim vlastním potřebám, máme mnohem větší kapacitu, máme mnohem vyšší zdroj se pak dělit a dávat a obdarovávat ty druhé. Takže se na to podívat i z toho pohledu, že aha, co já potřebuji, jak já se chci cítit a jakým způsobem já můžu doplnit sama sobě to, po čem toužím. A začít se dívat novým způsobem. A znovu chci zdůraznit, že to vědomé milování, ta představa toho vědomého milování je v danou chvíli jako takový most k určitému prožitku. Takže se spíš podívat na ten výsledný stav, na ten prožitek, po kterém toužím, a začít se dívat, jak jiným způsobem to můžu vytvořit. V tom kontextu tazatelky by to znamenalo, OK, co se mnou dělá vědomé milování, jak já se potom cítím, a začít si hledat nové zdroje, jak v sobě tenhle stav vytvořit. Protože ve výsledku, ať prožíváme cokoliv, vždycky jsme to my, kdo to prožíváme. Ať už nám k tomu pomůže vědomé milování, nebo masáž, nebo nějaký hezký zážitek, nebo dárek a tak dále, tak ve výsledku jsem to ale já, kdo to cítí. A ať už ten kontext je jakýkoliv, tak pro nás je vždycky ta otázka, OK, jak můžu tenhle typ radosti ukotvit ve svém životě, nezávisle na těch podmínkách. A zase tam se začnou objevovat nové odpovědi na to. A pak bych chtěla doporučit nenechat se sežrat těmi starostmi. A to je spíš doporučení pro partnera, který v tuhle chvíli prožívá i obavy a cítí zodpovědnost za firmu, cítí zodpovědnost za lidi v té firmě, cítí vlastně i to jejich trápení, cítí i jejich strachy, což se přirozeně děje v situaci osob, které jako vedou a zodpovídají za další desítky a stovky a ještě větší počty lidí, že jako ten, kdo vede, současně i cítí, jak se cítí ty lidé, které vede. Pokud je to dobrý vedoucí, lídr, tak on cítí, jak oni se cítí. A vlastně to je něco, co se nedá vygumovat, co se nedá vyzmizíkovat, co je důležitá součást té reality toho, kdo vede. A tady je důležité k tomu zase přistoupit způsobem, který je smysluplný. To znamená, ne se nechat pohlcovat těmi obavami a propadat panice, protože to nikomu nepomůže, ale cítit to, co oni cítí, cítit tu bolavou realitu těch lidí, kteří jsou v tom zapojení, ale současně se na to dívat způsobem, co teda můžeme vytvořit. Je to výzva a co se dá vytvořit v těch daných podmínkách, i když jsou takhle těžký, takhle limitovaný, co smysluplného se dá udělat právě teď. A hledáme ty cesty a využíváme přání, tak jak jsem o tom mluvila v tom předchozím videu. A když jsem říkala ženě, která se ptala, aby si i položila otázku, co mohu udělat pro svého partnera, tak já vím, že je to žena, která je velmi intuitivní, velmi napojená a vůbec nepochybuju, že jí budou chodit nápady, že jí bude chodit inspirace, co může udělat a možná i inspirace, co on by mohl udělat v dané chvíli. Možná se na to i podívat, jak být vlastně zdrojem pro toho muže, a tím, že vyživím muže, tak začnu vyživovat i tu jeho firmu nebo jeho zaměstnance. A protože velmi často od žen přichází takový jako moudrý a smysluplný impuls, který, když ten muž integruje do svého života, tak může tvořit novým způsobem. A umělci měli vždycky ty svoje můzy a můzy byly ženy. A je to právě ženská energie, která inspiruje a inspiruje i k novému tvoření, k novým pohledům, k novým vhledům. Takže bych chtěla tazatelce doporučit, aby se i na sebe podívala tímhle způsobem, protože já vím, že ona tuhle kapacitu má, že dokáže inspirovat. A současně i pro ní a pro další, kdo teď prožíváte, že se vám něčeho nedostává, ať už z časových důvodů, ať už z toho, že třeba partner nemá kapacitu, protože je pohlcený situací, která se právě děje, tak v podstatě v, te,
v té situaci člověka, který jak kdyby prožíval ten čas určitým způsobem v izolaci, protože sice jste spolu, ale jak psala Taťána, nejsme spolu. Jsme spolu na jednom místě, ale nejsme propojení. A to je v podstatě i situace toho, kdo je izolovaný a není teďka fyzicky s nikým. A tam vlastně máme mnohem víc na talíři, to, co právě prožíváme, to, co se právě děje. Ale je nám jasné, že když si nepomůžu sama nebo sám, tak mi nepomůže nikdo. Takže v podstatě je tam i tahle část té, řekněme, jako dočasné izolace, byť jsem obklopená mužem a dětmi, ale je tam ta část, kdy OK, na tohle jsem sama. A co nejlepšího můžu udělat, tak abych se cítila dobře. Abych měla ty zdroje. A někdy ty zdroje začnou přicházet ve chvíli, kdy se přestaneme soustředit na sebe a začneme se soustředit na ostatní a najednou se něco začne otevírat. A to je moje doporučení pro ty, co žijí sami. A na tohle téma bude moje další video, které tady budete moct sledovat už za chvíli.